Tady se bude odehrávat v sobotu program, náš program, můj s Martinem Kuchníkovým. Já ho zaberu, Martin tady má, sedí na kadibuce, je to nové tady zařízení, já si ho přiblížím, toho Martinka. Martinku, a jdu za ním radši, osobně. No pojď za mnou. Bratře, pojďme si povykládat o těch baladách, co chystáme na sobotu. Já momentálně sedím na Fňukalovém, neboli dům číslo 166 ve Velké. To jsem opakoval, proč to opakuješ? No nevadí, tak to... No tak ty si to vymažeš. Nevymažu. A já tady momentálně testuju nový záchod, tak to obhledám, jako... A tady se dám některým, když bude aj těžej, bude dobře sedět. Aj, tak pojď stávaj, nemusíš si vytírat zadek, protože... Nemusím. Protože jsi tam seděl jen jako tak. Já jsem byl jako tester. Tester. Martina, tak to jsme se podívali. Pojďme se podívat, jestli to bude všechno odehrávat. Tak... Což my půjdeme sem na místo bývalej schodovy. No, to je škoda, jestli ta schodova zbůrava, co? Což je jí škoda, no, ale tak... Aspoň základy teda zostaly, kamenné. Mhm. A tady ještě teda do soboty nachystáme pódium pro naše účinkující a pro naše horňácké cimbalové muziky. Takže toto je to. Pódium tady stavovala ta stará stodová. Tady byla stodová, tady byly vráta. No a teďka tady je dobrý bordel. Tady je nějaký táborák. No a tady dáme teda co, Martinku? Tady dáme nějaké tady budeme sedět. Pódium. My budeme sedět kde? My dva. Budeme sedět tady. Na levé straně s doktorem Popelku, který nám bude nápomocný při těchto našich akcích, zábavách. Tady bude vpravo budou cimbálovky a tu bude zpívat mužský sbor, volné pěvecké sdružení Chotár a všetci nejlepší solisté z Horňácka. Martina, vlastně jak to vzniklo ty balady, nebo jaký máme vztah k baladám my dva, když jsme známi recesisti? Tak jako... Veselí lidé. A když jsme veselí, tak také někdy máme i smutné chvílky v životě, a, takže proč bychom si nezaspívali i baladu. A když si vezmeme, tak třeba baladu Stáva Kačenka u Dunaja, kterou budeme zpívat mm-hmm. v závěru tohoto programu, mm-hmm. tak ta vlastně svým způsobem dneska už se zpívá, nebo tancuje, nebo jako na sedlásku, že? Dubaj, prejíždáme a... Ale to nebudeme zpívat teďka na sedlásku, ne, protože... Ne, když balada, tak udržíme no. jako baladu. No ale měli bychom začát začátkem programu, to znamená, že pora se jmenuje? Porad se jmenuje Balady z pod Javoriny. Já dělám, že to nevím, ale jako musím to tak vlastně... Ale však jsme to včera psali scénář, takže už to víme. No dobré, no tak koho jsme si zavolali ještě? Koho máme zavolaného, tak náš kamarád a bratr Pavel Popelka z Céru, ze Stráňa. To je hlavní osobnost, Pavlíček, protože... Ze Stráňa dojede ještě Vlasta Gricová. Je také zajímavá. Našich děvčat bladárka. Máme... Ta dojede s děvčatama s Husličkama. Pětý bude, tý děvčat. Evička Grombírová z Hrubé Vrbky, to je také vynikající. Trošku to tam říkajme, že je vynikající bladárka. To je bladárka. Pěkná, toto šikovná na tyto no, balady. Jiřínka je také výborná zpěvačka, ne? Tam máme... Tu bude doprava tak do, jaká muzika? Jiřínka bude s cimbalovou muziku Mirka Minksa. A tam jsou zpívat, představ si to, tři balady, jo? No, tam musíme jich nějak seknem. Toto, protože... To nejde. Aby to nebylo důhé, aby nám divák v průběhu odpovědně neobdlel. No, skončili jsme teda u té Jiřinky. Jiřinka, potom tam máme... Já si tě trošku natočím za starý, aby jsme měli, otoč se trošku na mě, aby jsme měli tam tu pěknou studovu, tu starou vedle. Krombičová, potom je tam tato. No, já mám pokračovat já. No, kdo je tam? No, máme tam potom Martin Prachar. Ne, ještě ženské nemám. A ženské tam, ženské? Krombičová, Mikulošková. Ženské tam víc nejsou, Gricová. Gricová. A víc tam nemáme. Potom máme Martina Hrbáča. No, majstra. Majstra Martina Hrbáča. Martina Prachara. To je také majstr, raditel. Když bude dobrý, tak dojede mezi nás aj jubilant pan Rydící Okénka, Martin Čambau, Karásci Jana. Vidíš, Jana z Lipova, manželé, ale budou každý zpívat zvlášť. Každý budou, no, tak oni toto však... A ty bude doprovázat kdo?
No. Těch bude doprovázat cymbalová muzika Pěti Galečky. Galečky. No a teď tam máme ještě to Martina Prchala, jsme tam řekli. Jsme to řekli, myslím, všecko. Mm-hmm. Jako Svaťa Kučera. Svaťa Kučera, vidíš, to tady bylo také špatně. Svaťa Kučera, ten tady musí být, co to bude. Sládečkový koně. Sládečkový koně zpívat. A my se budeme zpívat, my dva. My dva budeme zpívat krásnou baladu z Popod Javoriny. Dáme si. Nedávno biju. No a ty zpíval v tu televizu. Ty jsi dělal v Českou televizu a ty přece jsi tam viděl velký horor, Arsenčů. Marťo, prozraď to. Co ti dali? Co ti dali? Neměl jsem ani v cifonke kávě. Nedali ti ani to vám nedali. To je ostuda. Jako to je ostuda. Nedáme jim tady zákaz vstupu ve České televizi. Ale my jsme tací dobrosrdeční lidé, takže proč bychom to dělali? My se rádi pobavíme a i s lidmi, kterých třeba tak přímo nemáme nějak extra rádi. No dobré, tak ale Českou televizi máme rádi. No, ale jo, jako já se dívám aj na novu. Martinku, tak se zaspěváme si tu, no, tu Javorinku. No aspoň kusy. Nemusíme ho zpívat, co začíná má poprchat. Výborně, to bude pasovat. Zkusme to. Javorinko šedá, kdo po tebu sedá, turanští vagače čejhaj, co zabili Žida. A toto zpíváme na památku našeho bratra. Luboška Hojeho. Ten tady byl. Rádi vzpomínám. Podíváme se tam, dnes je tam. Před třema rokama tady s náma. No, byl. A byl v programu Splněné sny. To bylo poslední Luboškovo vystoupení na Horňanské slavnosti. Tak. A byl to jeden z nejvydarenějších programů. Poradu. Máme to natočené. Takže porady vždycky bývají dobré. Někdy to tam když pustíme. Když dojdu diváci a vyjde počasí, tak se těšte. Že tady to bude nádhera. Takže tady budete sedět, diváci, tady budete vy sedět. Jich vleze asi tak, já nevím, 400, Martine, kolik jich senka vleze? Co? 450. Proč kůrý zas si zapaluješ cigaretu? Jsem dostal cigaretu. No a tady toto ještě tady musíme ukludit, tady to musíme vysést, nachystat, aby to bylo pěkné, příjemné. No a já se jdu ještě podívat tady důle, jak to bude vypadat, když tady budu sedět. No, není to krásná scéna? Martinku, zvedni ruku. No, to je paráda. Nechcem já malučké ženy. No, toto zpívat nebudeš určitě, toho kdyby ťa čula ta tvoja žena. Takže necháme to, už to vypneme, Marťo. A já si tě ještě přiblížím, jak mě potáhneš to cigáro. A daj kůra. Do boku. Porádného. Hovk. Na čtyři světové strany. Hovk. Takže, ať jo. Neprší. Prosím tě, ještě tu, kdy to začne. Nebože, ne, ať neprší. Prosím tě, ještě řekni, kdy to začne vlastně, to jsme neřekli. Ve 4 hodiny. Ale kdy? Co? V sobotu 21. července ve 4 hodiny velického času. A začneme presně nebo 5 minut dopredu? My začneme 55. Takže dobré. Končím. Vítaj. Dva Máňa. No Martina, my jsme na něco zapomněli. Nezapomněli. To bude až na závěr. A v závěru budu hrát Kubíci, Stava Kačenka, U Dunaja. Začne to zpívat Kotár. A potom to začne zpívat všetci, co tady budou. A to bude hymnus, to bude nádhera. U tej veličky, jak tady teče ten splav, to bude... Tam teče velička. Někde. Tam. No, pojď. Takže když půjdete z Velického náměstí, tak půjdete směrem, jak se říká, ke staré benzínce. A tady bývalej. Tady vpravo je ta chalupa na Fňukalovém, nebo dům číslo 166. Prší jak svině. Pojďme se schovat.